Je dobrý den, paní Hilmanová, tak ráda vidí. Já vás taky ráda vidí. A jak vás se máte? Dávám se. A paní Šimopolko. Hezíkem. Jako od kotníku. Až. Představte si, paní Hilmanová, farář za sebe topil v kostele. Já jsem se opřela o tu hlavicu za tady ty chytrý záda. Já mám na 100% močový kamen, Jarka to říkala. Je to řešně příčka. Ale mě co z čeho pomůžu jedno rychtyka, je to tady? Je to tady už? To je z toho kostela. Jako peněz má jako šlupek a nezatopí a ne. To šetří. To jsou oni. To jsou ty z toho kostela. A my pak máme následky. No a řeknu vám teda, jsem teda si potočený včera. A teda už nevíte, ako vašu Terhova. Jak pojde ošíkal. A tak se strany na kuráka vzpomněla a říká, no tak budu ho tam kuráka zalejt. Už tak přes 5 let, tak tam jdu pokecat. Dobře, vy jste měla vždycky ráda, to jste říkala, když podváděla, kde byla mrka. Potkala toho mladého Jury od těch příběhů, s nějakou to lehkou se tam válil ve škoze, to vám naskalo hruza. Tam je řekne, jo, nemám čas, nikomu, když mi to kopu. A mě to taky chytáš tady do letěnko, no já jsem si říkala, normálně. Můj starý říkal, že mám alkohol do stejně. Tak já jsem šla nespat Boží, aby mě jako něco předepsala. A víte, co mi ta čuza řekla? Že to je věkem. No jak na to přišla? To je hrozný. Já bych se tak kolika já nedojdu ani do obchodu. No naši to nevadili. Ne, tež měla svatbu. Takhle obrovský pekáč. Holky v obchodě neříkali. No tak znáte, starší člověk. Věci pivkářky na osu, že jo? No. A balác, buk a kýva jsem si do toho. Do toho maku? No a mě to volí do ulici. Tak já chodila, a teď strašilo. Takhle. No, musela jsem to. Ten na mě vybalil, že se musí vylévat, jo, a že to není mak, ale filčky jsem dostala. No já nevím, vzala se tou kostela. Co to je, ty filčky? To jsem ještě neměla. To si nepřejte vědět. To je svinstva, i mi do očí si to dostala. Já byla celá rozráporá, ne? To byla růza. Musíte se třeba nechci jako já. Já kolikrát se taky se celá dodrápala, to víte k večeru, když to začali zapojit. Asi jo, teda no. A ty mladí na ty zastávce, já vám řeknu. Počkejte, No. Drogy to bere. Chlastají. Já se tam minulé kolem a oni vám na mě řvali, vy na co čumíš? A já se za ní vůbec nedívala. No, víte co, paní Hilmanová, já vám něco povím. Váně. No? No.